Ahoj, dneska vám chci ukázat takový krátký návod, jak si na čtečku Kobo nainstalovat slovník, který je z angličtiny do češtiny. Nevím, jestli to jde úplně na všechny, ale nejspíš to bude skoro na všechny. Ty čtečky Kobo nejsou dělaný pro český trh, takže tam defaultně žádný slovník česky není. Jsou tam slovníky francouzština, němčina. A je tam anglický výkladový slovník, který je fajn, pokud umíte dobře anglicky, abyste rozuměli tomu výkladu. Odkaz budete mít pod videem na to, kde ho stáhnout a na článek, kde jsem našla ten odkaz. A chci vám ukázat, jak tam ten slovník teda nainstalovat. Takže první věc, kterou je potřeba udělat, je zapnout si nastavení a zapnout si Wi-Fi teda. A v záležitosti language si otevřeme slovníky. A vybereme si nějaký slovník, který nám nebude vadit, že se přepíše. To znamená nějaký jazyk, do kterého si to asi překládat nebudete. A stáhneme si teda ten slovník do čtečky a připojíme ji k počítači. No a teď konečně můžeme slovník stáhnout do počítače, připravíme si ho a otevřeme si složku čtečky, která je připojená k počítači. Nesmí to být složka vaší paměťové karty, ale přímo ty čtečky. Tam si otevřeme hnedka složku .kobo a v ní je složka dict, jako dictionary. A tam jsou ty slovníky, který máte stažený vlastně přes Wi-Fi. Takže jestli zvolíme ten, který jsme stáhli, nějakou japonštinu, italštinu, něco, co nebudete používat, a skopírujeme si jeho název a můžeme ho smazat. No a teď, když máme skopírováno a ten původní slovník se smazali, tak vezmeme ten anglicky-český slovník a přejmenujeme ho tak, jak se jmenoval ten slovník, který jsme si stáhli. No a teď už to můžeme vyzkoušet, nezapomeňte bezpečně odpojit hardware. A můžeme se na to kouknout. Musím ještě upozornit, že je potřeba, když dlouho podržíte prst na tom slově, který chcete přeložit, takže je potřeba v tom stejném rámečku zvolit slovník, který jste si původně stahovali. Doufám, že vám to bude fungovat, mějte se hezky a čau.